Něco dobrýho, pojď. Víš, to tam ještě strašně moc. Jax. Kde budeme hrát Jaxe? Primary linka. Is to jungle? OK. Jungle good, jungle good, jungle good! Yes. Primary jungle. Secondary. Jak support, proč ne? Easy. Zabaneme Morganu, nechci být proti Morganě. No Morgana a good support Jax, vole. Jaxa, protože nevíš, že musím tronit Jaxa. A to nebude troll. To je support pick, jako každý jiný. Nebudu vědět, co jde kam aspoň. Maty. Dej kuličku, dej kuličku. Dáš kuličku. Máma master is here, say my master. My master is here, fuck. Trošku ne. Víš, everything, bro. Likey!
Tak removujem Jaxa. Co budem hrát teď? Okay. Mit A. Mit A. Nö, nö. Dík za red. Mír. Hej, Pejo, ladí do hojzlu. Yes! Konečně něco.